Takže dobré poledne, milí přátelé, pěkně vás tu vítám. Je to slyšet? Málo, aha. Vidíte, jak zápasíme s technikou, taková jednoduchá věc, jako tady je techniky a nikdy to nefunguje, to je opravdu. No v nejhorším budu hold křičet, ale mám trochu kašel, takže to bude. Jo, už je to slyšet? Jo? Tak jo, výborně, děkuju vám, pane kolego. Takže dnes, minule jsme mluvili o mravu, morálce, etice, možná si to vzpomenete, a o jiných věcech. Dneska bych ještě rád vysvětlil poslední takový pojem, který je v tom oboru důležitý, a to je pojem spravedlnosti, bez které se neobejdete. To je taková věc, které rozumějí už malé děti. A přitom je hodně důležité si uvědomit, o co jde. Spravedlnost, jak uvidíme, se vyskytuje nejméně ve dvou, možná čtyřech formách a tak dále. Tak o tom si něco řekneme. A pak bych možná trošku rekapituloval tu první část kurzu, protože příště bych rád začal s tou, řekněme, historickou nebo systematickou částí. To je začal mluvit o těch jednotlivých liniích, školách nebo proudech toho etického myšlení. Začnu citátem z Aristotela. Spravedlnosti se také říká dobro toho druhého. To je myšlenka, kterou později, jak ještě uvidíme, kterou se inspiroval Kant v tom pojetí spravedlnosti. Římští právníci si zakládali na tom, no, považovali za velmi důležité zdůrazňovat, že právo... Prosím? Už zase. Aha. No, tak víc asi z toho nebude. Jestli tak si pojďte sednout blíž, kdo neslyší, ještě by tady byly nějaký privilegovaný místa v první řadě. Římští právníci si kladli velký důraz na to, že spravedlnost je základem práva. Není to tedy tak, že by právo určovalo spravedlnost, ale naopak. To, jo, v latině to měli snadné, protože soud je, právo je jus a spravedlnost je justicia, je to stejný kořen. A Justinianovi Digesta říkají, že právo pochází od spravedlnosti jako od své matky, protože tu byla dřív než právo. No a jiný velký myslitel staropozdního starověku Augustinus říká, že království bez spravedlnosti je jenom jedna velká ničemnost, velké lotrovství. Považuje ho za základ legitimního státu nebo legitimity státu. Co to, kam tu spravedlnost zařadit, není úplně jednoduché, ale nejčastěji se o ní mluví jako o jakési cnosti. To znamená, je to něco, co patří do té třetí vrstvy, o které jsme mluvili minule, do té vrstvy etiky v užším slova smyslu, právě proto, že se týká ne mého dobra, ale dobra někoho jiného. Tohle je důležité mít na paměti, protože že na druhé straně se dá také mluvit o tom, že by spravedlnost určovala, nebo jaksi ve jménu spravedlnosti lze se také domáhat nějakých práv. Ale v tom smyslu cnosti ta spravedlnost se klade důraz na to, že člověk má především hledět na to, aby on jednal spravedlivě, a ne tolik na to, jak ti druzí jednají spravedlivě nebo nespravedlivě. I když někdy je třeba samozřejmě poukázat na to, že někdo jiný jedná nespravedlivě. Už jsem citoval Aristotel byl přesvědčen, že to je dokonce nejdůležitější cnost ve společnosti. Ta spravedlnost je něco, co se týká jednání.
tedy lidského jednání, jednání, které se děje s nějakým rozmyslem, jak jsme si ho tady odlišili od pouhé reakce, od impulzivního konání a tak dále. A tedy týká se jednání a nikoliv jenom nahodilých událostí. Z toho také hned plyne, že jenom jednající bytost může být spravedlivá, nespravedlivá. Jistě metaforicky můžeme říct, když se někdo zabije v autě, tak můžeme říct, že to bylo nespravedlivé, ale pokud na tom žádný jiný člověk neměl podíl, tak moc nemá smysl mluvit o spravedlnosti, nespravedlnosti. Když na někoho spadne lavína, tak to jistě není, tak je to může být tragédie, ale nemá smysl mluvit o tom, jestli je to spravedlivé nebo nespravedlivé. Zatím nepředpokládáme žádnou jednající osobu. Jiné by bylo, kdyby na někoho tu lavínu někdo pustil. Jak ještě uvidíme později, ta Aristotelova teorie cnosti říká, že cnost je vždycky jakýsi střed mezi dvěma extrémy, mezi dvěma neřestmi. Jo, ten klasický příklad, na jedné straně je rozhazovačnost, na druhé straně je lakota a mezi nimi je štědrost jako cnost. Spravedlnost se z tohohle toho pravidla vymyká, protože se o ní nedá říct, že by byla mezi dvěma extrémy, mezi dvěma neřestmi. Má ještě tu zvláštní vlastnost, že ji lze, jak hned uvidíme, nějak objektivovat. Umíme o ní říct, kde se bere, a umíme ji vykázat v určitých situacích. A díky tomu se dá do jisté míry formalizovat a dokonce vymáhat. Na tom je založeno, tedy má být založeno právo na vymáhání jakési spravedlnosti, která, no, přesto musíme jaksi si dát pozor, abychom nezůstali jenom u té právní představy spravedlnosti, která se týká samozřejmě jen toho, co lze vymáhat. Ale ta otázka spravedlivého a nespravedlivého jednání se vyskytuje i tam, kde se to vymáhat nedá. To hned uvidíme. Možná ještě stojí za to si připomenout, já jsem pro jistotu si dneska nevzal obrázky, chtěl bych vám tady rád, až to tady věčně zlobí, tak byl bych vám rád ukázal obrázek té spravedlnosti alegorické, jak bývá na soudních budovách nebo jo, na nějakých takových. Jo, tak je to vždycky dáma, protože justicia je femininum a má dvě ruce, v jedné drží váhy. Váhy jsou symbolem jakési spravedlnosti, spravedlnosti jako rovnosti. Že? Na váhách se dá poznat, že dvě věci jsou stejně těžké. A nikdo nemusí říkat, jestli je to subjektivní nebo nesubjektivní. Když ta váha je správná a správně se váží, tak ona sama ukáže, jak to je. A v druhé ruce ta justicie drží meč. Ten meč neznamená rovnou dekapitaci, neznamená rovnou sekání hlavy, ale znamená, že spravedlnost v tom právním pojetí musí být jakoby vystužena, podpořena také sankcemi. Že o spravedlnosti v tom veřejném a právním smyslu mluvíme právě v té souvislosti, že se dá vymáhat. Dá se nějak, jak jsem řekl, objektivizovat, formalizovat a dá se také vymáhat. A jo, Pascal říká, že spravedlnost, že moc bez spravedlnosti je teroristická, spravedlnost bez moci je k ničemu, je bez zuba. A třetí důležitá věc, ta justicie, ta spravedlnost má zavázané oči. To neznamená nutně, že by musela být slepá, proto si musí ty oči zavazovat, až za nima vidí. A
znamená jenom tolik, že ta spravedlnost se nemá rozlišovat podle toho, kdo před ní stojí. Jestli jste možná někteří četli třeba Rawlsovu teorii spravedlnosti, tak u Rawlse, Johna Rawlse, to je taková slavná moderní teorie spravedlnosti, u Rawlse, Rawls vychází z toho, že spravedlivé uspořádání se musí vyjednávat, on říká, pod závojem nevědomosti. Veil of ignorance. To znamená, že když se stanovují pravidla pro společnost, tak ti, kdo je dělají, by neměli vědět, jaké postavení jim v tom uspořádání připadne. Jo, že když se o nějaká pravidla sjednávají, tak by ti účastníci, kteří o tom rozhodují, neměli vědět, do které pozice se dostanou sami. To je jakoby, řekněme, sociálně nebo politologicky pochopený, to jsou ty zavázané oči. Ten, když já nevím, no tak. Tu spravedlnost už od starověku rozdělujeme nejméně do dvou takových kategorií. Té jedné se říká retributivní, nebo odplácející, nebo korektivní. A je taková, že to je spravedlnost, kterou se třeba řídí směna. No, ve směně, ve spravedlivé směně má být zajištěno, že z té směny obě strany mají nějaký prospěch. Ale ještě častěji je to tak, že tou retributivní spravedlností se vymáhá nějaký nesplněný závazek. Já si dovolím namalovat takové schéma, abychom si to nepletli s těmi ostatními formami. Doufám, že fixka bude fungovat. Když se mluví o retributivní spravedlnosti, jak si představujeme, že jsou nějací dva účastníci, já je namaluju třeba takhle. Mezi nimi je nějaký vztah a ten má teď rozsoudit nějaká autorita. Jo, je to, takhle to vypadá například u trestního řízení u soudu, takhle to vypadá, když se perou děti, když se a tak dále, když se rozhoduje o tom, jestli dluh se má zaplatit nebo nemá. To jsou všechno situace, kdy jsou tady dvě strany, z nichž zpravidla jedna má nějaký nárok vůči té druhé. Oni ty dvě strany jsou sice jakoby postaveny na roveň před tou autoritou, která to má rozsoudit spravedlivě, ale nejsou na tom stejně. Je tam, vždycky musí být rozdíl mezi věřitelem a dlužníkem, mezi pachatelem a obětí, že to je zásadně úplně jiná poloha. Takže a tedy v té retributivní spravedlnosti, já jsem mluvil o té spravedlivé ceně, o té směnné spravedlnosti, která se odehrává teď, kdežto ta, o které mluvíme u soudu nebo v nějakém rozhodčím řízení, vždycky už hodnotí a snaží se napravit něco, co už se stalo. Vždycky k tomu přichází k něčemu, co už je jakoby minulé, udělané. Je, tak například, když si někdo půjčí stovku a přijde na nalámání chleba, tak se má rozhodnout, jestli i skutečně ten závazek tam existuje a tedy se má vyrovnat. Vidíte, že tedy ty dvě strany, o které v retributivní spravedlnosti zpravidla jde, se od sebe liší, je tam vždycky nějaký věřitel a nějaký dlužník, nějaká oběť a nějaký pachatel, kteří se domáhají splnění nějakého závazku. Tady jenom dodávám, že historicky se
zločin považoval za závazek. Že když někomu něco provedete, tak je to dost podobné, jako kdyby on vám půjčil peníze. Prostě vy tím, že něco, že někomu uškodíte nebo někomu porušíte jeho práva, tak vytváříte závazek, vytváříte sobě závazek, to dá do pořádku. A tenhle závazek se potom uplatňuje v trestním řízení. Kde tedy ta, by se ty dvě strany nazývaly žalobce, proto jsem ho udělal jako špičatýho, a ten obviněný nebo povinný, ta strana obviněná nebo povinná, je ten, kdo se musí hájit, nebo kdo se bude hájit pravděpodobně. To, o co jde, je tedy konec konců, čím to ta retributivní spravedlnost udělá, tím, že vyhlásí nějakou náhradu škody, vyhlásí nějakou odplatu, případně trest. A proto se jí někdy také říká korektivní, až něco napravuje. Ona vychází z toho, může vycházet z principu nějakého vyrovnání, rovnováhy, že? Vzpomeňte si na ty váhy. No, na těch váhách ta jedna miska je dole a druhá je nahoře a teď je potřeba na tu horní misku něco nandat, aby se ta váha dostala do rovnovážné polohy. Druhá možnost je, ano, tak je vyrovnání, tak jako se to dělá, dejme tomu, na trhu, když se vyrovnávali váhy něčeho a něčeho, ale může být také tou retribucí, to znamená tou dodatečnou nápravou nějaké nerovnováhy, nějakého závazku, který vznikl a nebyl naplněn. No a konec konců je u toho ve hře také princip jakési motivace a odstrašení, kde že se předpokládá, že tenhle princip si jako lidé jsou schopni zvnitřnit a sami si dají pozor na to, aby se do takových situací nedostávali. No, možná jenom jaksi, to není úplně k našemu tématu, ale jenom zmíním, jak to vypadá, když se jedná o to právní vymáhání, dejme tomu v trestním řízení, že, kde se opravdu jedná o trest. Ten trest se dnes chápe jako jakási ochrana společnosti a musí jakoby, jo, a v tom jednání se mají objevit vlastně čtyři různá hlediska. Jo, je tam hledisko toho postiženého, té oběti nebo toho věřitele, který se něčeho domáhá. Je tam hledisko toho pachatele, toho domněle jaksi zavázaného, dlužného. Je tam hledisko u trestního řízení, hledisko té společnosti, to znamená posouzení nebezpečnosti toho zločinu. No a konečně je tam ten soudce, který má reprezentovat hledisko té spravedlnosti. Spravedlnosti jako dobra někoho druhého, v daném případě těch dvou, kteří před ním stojí. Tak tohle je retributivní spravedlnost, někdy se říká komutativní, odplácející, to není tak důležité, já jsem si zvolil to retributivní. Jo, to znamená vlastně v česky by se řeklo odplácející nebo splácející. Tak ta spravedlnost tady, jak vidíte, není úplně jednoduchá, přece je to poměrně přehledná situace. Od toho ale musíme odlišit jaksi zásadně jinou situaci, kde také mluvíme o spravedlnosti a kde to schéma bude vypadat jinak. Já ho zase pro jistotu namaluju. No, tak tohle to je retributivní spravedlnost. A teďka budeme mluvit o spravedlnosti, které říkám distributivní. To vypadá tak, že je tady na jedné straně v podstatě libovolný počet, řekněme, podřízených
bytostí a nějaká autorita, která ovšem teď má něco rozdělit. Je jednoduchý příklad. Je, máte tři děti a tabulku čokolády. Děti chtějí čokoládu. Jak to uděláte? No, nastává situace distributivní spravedlnosti. Uvidíme hned, že není tak jednoduchá. Ale pozor, distributivní spravedlnost se netýká jenom situací, kde rozdělujete nějaké benefity, ať jsou to peníze, nebo privilegia, nebo čokoláda, ale právě tak se týká také distribuce povinností, tedy například daní. Typický problém daňové soustavy je spravedlivé rozdělení daní v nějakém společenství. A takhle můžete, jako těch případů je mraky, samozřejmě se to týká rozdělování majetku, například pozůstalosti a tak dále a tak dále. Ale vidíte, že ta situace je zásadně odlišná, to schéma je jiné. Ti jaksi aplikanti nebo ti, kterým se má ta distributivní spravedlnost poskytnout, ti jsou na tom vlastně všichni nějak podobně, jsou na jedné rovině a je nějaká autorita, na kterou se klade nárok, aby teď ty benefity nebo ty břemena rozdělila spravedlivě. No a teď to se snadno řekne, ale co to teď znamená spravedlivě? Tak na prvním místě jistě každého napadne, to nejjednodušší je všem stejně. Spravedlnost jako rovnost. Když se děti perou o tabulku čokolády, tak ji rozdělíte na N stejných dílů a je to. Že? Většinou se to, jo, tady se uplatňuje ten závoj nevědomosti, možná to znáte, když jsme byli malí, tak vždycky se to dělalo tak, že jeden to rozlomil a druhý si pak vybral. Ten, kdo to láme, neví, která ta půlka mu připadne. Dá si pozor. Jo, tak to je případ toho závoje nevědomosti. Že nějak rozděluji, ale nevím předem, kterou tu část dostanu já. Tak to je jedna věc, která je základní, velmi často se používá, je kolem ní vlastně bývá kolem ní nejméně sporů. A přece jsou situace, kdy si s ní nevystačíme. Ona má totiž tu jakoby slabinu, ta slabina té spravedlnosti jako rovnosti je právě v tom, že ty zavázané oči bereme příliš doslovně. Že si jakoby ignorujeme to, co o těch příjemcích té spravedlnosti víme. Když je, no a teď se může stát, že když půjde o tu čokoládu, tak maminka bude chtít dát větší kousek dceři, která jí pomohla mít nádobí. A jsme u druhé varianty, kdy se rozděluje spravedlivě podle zásluh, podle nějakých zásluh, kdy se oceňují rozdílné, řekněme, nároky na tu odměnu, anebo zase, jo, to též se týká těch daní. A tomuhle staří říkali geometrická spravedlnost, která bere ohled na kvality nebo na zásluhy těch, které má před sebou. I dnes máme silný sklon, jak si preferovat to všem stejně, no ale přece jenom marná sláva, kdyby všichni měli stejné platy, tak by ta společnost asi nefungovala. Tam opravdu není možné říct, že všichni dostanou stejně, protože do nepříjemných věcí by se nikomu nechtělo. A tak jako na jedné straně tedy je ten princip všem stejně a na druhé straně podle zásluh. Ale aby to nebylo tak jednoduché, tak ještě je třetí princip,
který chce rozhodovat podle potřeb. A to je velký rozdíl. Že? Zásluhy a potřeby je něco jiného. To rozhodování podle potřeb je charakteristické pro, jaksi, pro takové věci, jako je solidarita, jako je vyrovnávání šancí, to, čemu se v moderním teorii říká pozitivní diskriminace, kdy ten zákonodárce nebo soudce nebo úředník má postupovat podle toho, aby pomohl vyrovnávat nerovnosti, které v té společnosti jsou a které nepovažujeme za spravedlivé. A vidíte ale zároveň, že to podle zásluh a podle potřeb jde přímo proti sobě. To je opačný princip. A teď je, jak si, jo, třeba právě u rozdělení daní, jsou tyhle dvě věci jaksi velmi choulostivé, protože obě dvě je třeba brát vážně. Na jedné straně, jaksi bohatí lidé mají platit větší daně, možná, že, ale zároveň se to musí vymyslet tak, aby ti chudí nebyli úplně obráni na kost, že, aby to přežili. Takže jo, takový opatření, který ty potřeby nějak trošku aspoň respektuje, je například progresivní daň z příjmu. Moderní společnosti nedaní jenom tak, že všichni odvádějí stejné procento ze svého příjmu, ale dokonce i to procento je u těch vyšších příjmů vyšší. Jo, takže ta daňová křivka není přímka, nýbrž je to jakási křivka. Jak jsem řekl, týká se to právě toho vyrovnávání šancí, kde se jaksi více nebo méně přihodí na tu stranu těch potřeb, těch, řekněme, handicapů, které ti lidé mají, jo, tak to, já nevím, třeba zákonná ochrana třeba handicapovaných lidí je typicky jakási nerovnost, která nesouvisí se zásluhami, ale naopak s potřebami, tedy s tím co o tom člověku víme a co ho odlišuje od těch ostatních, kde se snažíme právě nějaké ty handicapy vyrovnávat. Tohle ještě pořád vypadá docela jednoduše, ale můžou tady v té distributivní spravedlnosti mohou vznikat velmi kuriózní situace, vlastně neřešitelné. Já jsem si z jedné německé učebnice vzal takový příklad, který ukazuje, jaký z toho může být spletenec. Představte si, že příklad se vykládá o nějakým arabským tatíkovi, který umře a po něm zbyde 10 ovcí. Jo, tak máme dědictví a teď jsou tady 3 synové, Adam, Benda, Cyril, ABC, ti dva jsou už dospělí a ten třetí ještě nedospělý, mladiství. Takže to dědictví teď nemůže dostat a dohodne se, že až dospěje, tak se s ním ti dva nějak vyrovnají. Až dosud všechno v pořádku. Každý dostane 5 ovcí z těch starších, ten nejmladší nedostane nic a čeká, co bude. Za pár let, až ten nejmladší dospěje, tak se ale ukáže, že jeden z těch starších byl velmi pracovitý a pilný a má těch kost teďka 30, ten druhý se jimi živil, takže mu zbyly jenom 2. A teď jak se mají vyrovnat s tím třetím? Tak mají se vyrovnat, jako kdyby se to bylo rozdělovalo tenkrát, na začátku. Má se rozdělovat z toho, co teď ti dva mají, anebo se má rozdělovat podle toho, jak... Jo, a teď se musí brát ohled na to, že jeden z těch původních, z těch starších, třeba ty ovce snědl všecky, že? A co s ním teď? Má se ten závazek celý přehodit na toho pracovitého, jo, a tak dále. Prostě to je, jako, jo, právníkům se tohle na začátku studia ukazuje,
předvádí jako takovej opravdu nerozpletitelný zádrhel, kde naborať, co je spravedlivé. Tenhle, v různých formách tohle nastává i v reálném životě, kde zvlášť když se právě jedná o to, že se to vyrovnání, k tomu vyrovnání těch nerovností dojde až za čas. A teď jako není, mohl by někdo mi mohl říkat ten, který je všechny ty celé to dědictví snědl, nebo prodal, nebo prochlastal, tak se má zavřít třeba. No, dobře, má se zavřít, ale komu to pomůže? Že? Na tom nikdo si na něm nic nevezme. A tak dále. No a pro úplnost musím, takže to je jakoby taková ukázka té komplikovanosti, která se týká distributivní spravedlnosti. Že jsou situace, kdy opravdu neumíme říct, co je v té distribuci spravedlivé. A musí se dělat nějaký kompromis z těch různých hledisek. To je typické třeba pro tu úvahu o daních, kde jako se nakonec musí najít nějaký kompromis, který je jakž takž průhledný, jednoduchý, aby si to lidé dokázali sami spočítat, a který jakž takž vyhovuje jedněm i druhým. Ale vždycky se dá namítnout z nějakého hlediska, že tam něco není spravedlivé. A tohle je důležité právě pro pochopení, že ta spravedlnost, která na první pohled vypadá jako ložená věc, je jasné, co je spravedlivé, tak to tak není. A naopak ta spravedlnost v reálných situacích vždycky zůstane tím, čemu Kant později říkal regulativní idea. To znamená jakýsi ideál, ke kterému se snažíme nějak přiblížit, i když víme, že v reálu to nepůjde. Protože ty různé formy té spravedlnosti, ty různá pojetí té spravedlnosti stojí proti sobě. Právě například tam, kde má nadřízený určovat mzdy svým podřízeným, nebo šéf určuje platy svých podřízených. To je vždycky složité a jakmile se o tom začne diskutovat, tak se ukáže, že všichni se cítí ošizeni. Buď z toho, nebo onoho hlediska. A proto se dnes, jak si patří k takové velmi vehementně vymáhané slušnosti v zaměstnání, že se lidé o svých platech vůbec nebaví. Plat je jaksi přísně střežené tajemství, které ví jenom ten šéf a ten dotyčný, a považuje se za neslušné se kolegy ptát, kolik mu platí. Z dobrých zkušeností vědí se dobře, proč se to tak dělá. Ale pro úplnost musím ještě zmínit třetí typ té spravedlnosti, který je sice, jak si vypadá, jako karikatura, ale má tu výhodu, že je poměrně operativní. A to je spravedlnost, které se říká procesní. O té se nejčastěji mluví dneska v teorii práva a je to vlastně velmi jaksi prostý požadavek, aby se ve stejných případech rozhodovalo stejně a v nestejných nestejně. To se dočtete dnes v soudobých učebnicích právní teorie. Ono sice, co je stejné, které případy jsou stejné, no budiš. Ale vlastně ten nárok je jenom velmi formální, říká, že to rozhodování má být koherentní a že se všem má měřit jak stejným metrem. Ale problém je v tom, že tohle vůbec neodpovídá naší představě spravedlnosti. Když si vezmete nějaký velmi nespravedlivý právní systém, nevím, nacistického Německa, tak ten byl velmi koherentní. Ve stejných případech postupoval stejně, všichni Židi půjdou do plynu a v nestejných postupoval nestejně.
A přitom je to pravý opak nějaké spravedlnosti. Ačkoliv může být, že funguje koherentně a že tam opravdu nejsou výjimky. Jeden z organizátorů holokaustu, Adolf Eichmann, u soudu, když ho pak soudili, tak trval na tom, že vždycky jednal spravedlivě a nakonec jednou se přiznal, že tu spravedlnost porušil. A to v případě, když několika Židům umožnil, aby z toho transportu utekli. Byl přesvědčen, že nespravedlivě jednal v několika případech, kdy porušil tu konsekventnost, tu koherenci toho rozhodování a některým lidem dovolil utéct. V tom vidíte, co to je za, jak to v důsledcích může být naprostý opak jakékoliv spravedlnosti. A přece, jaksi formálně, ten člověk uvažoval důsledně logicky, jako spravedlivé je všem stejně, no tak. Tak to je to, co jsem chtěl říct k tématu spravedlnosti. My se k němu příště vrátíme, protože ta první jaksi teorie praktické filozofie, první způsob, jak se ta praktická filozofie, o co se praktická filozofie opírá, je právě princip rovnosti a vyrovnávání. Je něco, co právě úzce souvisí s tou procesní spravedlností. A teď bych tedy, máte k tomu nějaké otázky, bylo to dostatečně zřetelné, abyste třeba případně u nějakého testu byli schopni vysvětlit, co je distributivní a retributivní spravedlnost. Jestli máte nějaké otázky, tak teď je na to chvilka. Dobře, tak to je potěšitelné, že je vám to aspoň teď jasné, doufejme, že vám to vydrží. A teď bych rád využil tu dnešní přednášku k tomu, že ještě jednou zopakuju důležité body té předchozí části. Jak jsem říkal hned na začátku, vlastně jde nám o to, jak si tu oblast mravního jednání, řekněme, vymezit vůči jiným věcem, to znamená rozlišit mezi jednáním, za které někdo nese odpovědnost, a mezi chováním, které, no, chování, jak víte, slovo chování se vyskytuje i v chemii. Kyselina se chová tak a tak a přitom jistě nepodléhá žádným etickým problémům. Žádný etický problém není v tom, že kyselina se nějak chová. Takže a jde o to, jak se v té filozofické tradici a případně v současnosti, o co ty zásady můžeme opřít. Proč něco takového vůbec je, proč něco takového platí. A kvůli tomu jsme si řekli, že první věc, kterou musíme udělat, je opatřit si pojmy. Abychom ty pojmy sami o sobě sice nejsou nijak, jsou výsledkem nějaké dohody nebo nějakého úzu. A přece je důležité, abychom je byli dokázali rozlišit. U těch pojmů nezáleží tolik na tom, jak se čemu říká, ale co je potřeba od čeho odlišit. A takže jsem tady vykládal několik takových pojmů, které považuji pro tu praktickou filozofii za důležité. A zároveň jsem také už odkryl karty v jednom bodě, totiž, že se pokusím ukázat, že to, co můžeme považovat za zásady toho, řekněme, mravního jednání, toho, co je v lidské společnosti, v jednání mezi lidmi lepší a co je horší, můžeme navázat na to, co se týká už každého živého organismu. Jinými slovy, snažím se ukázat, že všechno živé už má implicitně v sobě
jaksi zabudováno jakési hodnocení. A to hodnocení je velmi jednoduché. Prostě život a smrt. Každý živočich může kdykoliv zahynout. To je povaha toho živého. Ale a proto je pro něj celkem není velká diskuse o tom, co je lepší a co je horší. To ta jednoduchá věc, že každý živý organismus se snaží odložit ten svůj nevyhnutelný zánik, udržet se při životě, je něco, co můžeme jaksi do jisté míry brát jako jakýsi základ pro lidská hodnocení. Ten člověk je také živý tvor, není jenom živý tvor, lidská mravnost vypadá jinak než rostlina nebo zvířecí, ale není to něco, co by si lidé jen tak vycucali z prstu. Říkám to proto, že v moderní době se vyskytují takové názory, že to lepší a horší může být všelijak. Že to je všechno jenom jakási konvence, že konec konců nikdo neví, co je lepší a co je horší a tak dále. Což se vždycky dá ukázat na jednotlivých případech, většinou dosti umně zkonstruovaných, ale že v základě toho rozlišení je něco tak elementárního, jako je právě život, to je něco, co chci v tomhle kurzu ukázat a použít. Takže začneme tím pojmem života, který se od toho, že všechno živé, se od toho neživého rozlišuje, řekl jsem, v 6 nebo 7 bodech. Ty si možná si nemusíte pamatovat nějaké pořadí, ale byl bych rád, kdybyste si aspoň některé z nich pamatovali. To živé se především charakterizuje tím, že se z toho svého okolí nějak odděluje, vyděluje. Člověk je vydělen svojí pokožkou, kdybyste chtěli v tom svém společenském zařazení, se vyděluje tím, že někde bydlí a má zamčené dveře a na oknech má třeba mříže, že? To je taky forma toho vydělování z prostředí, kterou si ten živý organismus buduje kolem sebe, tak jako si pes značkuje teritorium a jako si liška brání svoji noru. Takže je jakési, začíná to vždycky tím, že se všechny ty živé organismy se nějak vydělují. Buňka se vyděluje buněčnou stěnou a tak dále. A tohle je charakteristické právě proto, že to živé je živé proto, že uvnitř udržuje jiné poměry, než jsou tam venku. Bez toho to prostě nejde. Tam, kde se v tom předživém, které se ještě neumí oddělit, jako jsou třeba viry, kde je pochybnost, jestli jsou živé nebo nejsou, tak ty nic takového nemají, ty žádnou skořápku, obálku, pokožku nemají. Ale z toho oddělení vůbec neplyne, že by ten organismus se mohl odříznout od toho svého okolí. Nýbrž právě naopak. Na rozdíl od těch neživých věcí, které nic dalšího nepotřebují. No, tady dokonce i takováhle věc, ta tady prostě leží a nemá žádné nároky. Ona začne brečet, že má žízeň nebo... Tak ten organismus vždycky je na tom svém okolí závislý. To je velmi důležitý rys, který často přehlížíme. Tam, kde se člověk snaží co možná udělat sám pro sebe, tak zejména v moderní společnosti, kde jsme zvyklí si své potřeby vyřizovat koupí, tak máme dojem, že na nikom nezávisíme. No, ale ta naše existence samozřejmě závisí dnes na mnohem víc lidí než v lidech, než kdykoliv dřív. Jsou to statisíce a miliony různých lidí, kteří pro nás dělají všechno, co potřebujeme. Takže život je vždycky závislý. Dále se život vyznačuje velmi překvapivou vlastností a to je určitá seberegulace. Nejjednodušší příklad je ten, že
žádný živočich nenaroste přes určitou míru. Ať budete prase krmit sebe víc, tak přes 2-3 metráky nenaroste. Prostě Josef Lada měl takový moc hezký obrázek, jak to prase moc krmili v chlívku a nakonec, když ho chtěli zabít, tak už nešlo z toho chlívku vyndat. Chlívek se musel vybourat a ukázalo se, že to prase je takhle takový kvádr, že akorát vyplnilo prostor toho chlívku. Tak to, takhle to se stát nemůže, poněvadž prase samo dobře ví, kdy musí přestat. Prostě víc nevyroste. No, lidově se říká, že žádné stromy nerostou do nebe. Strom, který se o to pokusí, tak to s ním špatně dopadne. První vichřice ho vyvrátí. Když v těch vyšších organismech, když se část těch tkání ztratí tuhletu sebekontrolu, jo, která je zabudována v každé buňce, tak vznikne to, čemu říkáme zhoubné bujení. Nějaká část tkáně ztratí tuhleten rozum malinký a utrhne se ze řetězu a začne růst bez ohledu na všechno. Nemůže jinak dopadnout než špatně. Takže každý ten živý organismus se nějak sám sebe, si sám sebe hledí a prostě v určité fázi řekne dost. Nemusí se vůbec vědět, že vy jste všichni ve věku, kdy už vaše organismy tomu třeba růstu do vejšky řekli dost, jo, a byste se rozkrájili, tak moc už nevyrostete. Já jsem ve věku, kdy už naopak člověk trošku zase se zmenšuje, jo, a taky se s tím nedá nic dělat. Prostě je to tak. Jo, u člověka je to zvlášť pěkně vidět, občas vidíte mezi kuriozitami lidi, kteří mají 2,5 metru, nebo největší člověk, tuším, který kdy byl změřen, měl 2,65 metry nebo něco takového. Ale to jsou vyloženě chudáci, to jsou postižení lidé, protože většinou nemohou stát na nohou. Prostě ten organismus na to nefunguje, jo, ty kosti jsou na to slabí a tak dále. Podobně lidé, kteří váží víc než metrák a něco, jo, tak taky je to vlastně handicap, že to není žádné vítězství. K té autoregulaci patří další taková výrazná vlastnost všeho živého, které biologové říkají dráždivost. Dráždivost znamená, že ten organismus nějak reaguje na své okolí. Je pro tu jeho existenci je strašně důležitá, protože čím víc je schopen jaksi rozlišovat své okolí a patřičně se podle toho zachovat, tak tím větší má šanci na přežití. K tomu se hned vrátíme. Neboť každý život, každý individuální život, každý živý organismus je různě omezen. Mluvil jsem o tom omezení co do rozměrů, ale totéž se týká také doby jeho života. Dokonce jsem tady mluvil o tom, že pro každý organismus, každý druh organismu, je charakteristická určitá, řekněme, časová křivka. Jo? Němci tomu říkají Zeitgestalt, ta podoba v čase. Tak u člověka je velmi zajímavá, ale nevede k úplným proměnám, že miminko už se podobá babičce nebo mamince nebo tatínkovi nebo tak, jo, jak příbuzní se dohadují, celý pradědeček a tak. Takže jakási podobnost tam je. Ale vemte si, že třeba u motýla, motýl, když se začíná jako vajíčko a když se vyleze z vajíčka, tak je z něho zelená housenka. Po čase se z té housenky udělá jakýsi hnědý chomáček a z toho chomáčku vyleze okřídlený živočich, který se vůbec sobě nepodobají. Ty fáze, nebo entomologové říkají imago, ty se vůbec sobě nepodobají. Tam je krásně vidět ta složitost toho časového tvaru, který každý organismus charakterizuje. U
člověka, už jsem to tady myslím ukazoval, je ta, třeba když vezmete takový triviální parametr, jako je tělesná výška, tak ona má jakýsi charakteristický průběh, ta období růstu do výšky jsou dvě nebo tři, a mezi tím ten organismus vždycky povyroste a zastaví se. Zase povyroste a zase se zastaví. Až povyroste a už se a zastaví se a už dál neroste. A tak jo, a teď je strašně zajímavé, až ten, ta růstová křivka člověka velmi souvisí s jeho vnitřním vývojem, vývojem jeho orgánů a tak dále. Ty jednotlivé tkáně tělesné dospívají nesoučasně. Jo, hruba řečeno je to tak, že když se narodí malý dítě, tak mu nejdřív rostou, především roste hlava. Až tu bude potřebovat. Nohy počkají. A je to na ně vidět. Do roka nebo do dvou let trošku narostou, aby se na ně mohl postavit. Ale do té doby potřebuje hlavně hlavu. Se musí naučit všecko to základní lidské vybavení. No a teď třeba, jo, tak i tahle, ten růst souvisí s dozráváním tedy mentálních schopností, fyzických schopností a reprodukčních schopností. Sexuální orgány a reprodukční orgány jsou, ty dozrávají poměrně pozdě, protože jakoby není, jich není potřeba. A tak, no a už jsem se, teď jsem se zmínil o tom, že tím posledním, jaksi asi nejfantastičtějším rysem živého je schopnost se reprodukovat. To je něco, co, na co jsme tak zvyklí, že nám to přijde samozřejmé. Ale a často si toho vůbec nevšimneme. Čtete dokonce i v antropologických a filozofických úvahách se často o té schopnosti reprodukce vůbec nemluví. Protože z hlediska dospělého člověka je to trivialita. Filozof většinou přemýšlí sám o sobě a takovéhle jaksi vedlejší věci, že se někde musel taky narodit. Jo, že musel nějak začít, že ty se tam vůbec nevyskytnou. V určitých typech filozofie se vždycky přemýšlí o problémech dospělého člověka se sebou samým. Tak to, že člověk je schopen, jako každý jiný živočich, je schopen reprodukce, je taková úplně revoluční záležitost, která je zároveň proto živé nezbytná. Protože jsem řekl, že každý ten organismus má předem vyměřenou dobu života. Samozřejmě v určitých mezích, hranicích, ale žádný člověk se nedožije, co já vím, 150 let. Prostě nejde a už v těch 130 je to pěkná zřícenina. Jednou jsem byl na nějaké antropologické konferenci ve Francii a tam přijel jeden lékař, který dělá výzkumy dlouhověkosti. A měl ten nešťastný nápad, že přivez galerii svých klientů, svých pacientů, tedy osob, které mají kolem 130 let. A byl to pohled tak děsivý, že všichni ostatní, kromě něho, z té přednášky odcházeli úplně zdrcený. A všichni jsme si říkali, tak proboha, snad tohle nezažijeme, nedožijeme. Po ulicích kolem nás chodili takovýhle zříceniny, tak by člověka asi rychle to přestalo bavit. Naopak, pro život je charakteristické ne to, že trvá v té individuální podobě, ale že je schopen se reprodukovat. Ta reprodukce je zase understatement, a sice v mnoha ohledech. Předně proto, že malé dítě přece není kopie svých rodičů. Rodiče můžou mít, rodiče, otec už nemá vlasy, maminka nemá zuby a tak dále. A miminko to všecko má jakoby nic. Miminko je čerstvý exemplář homo sapiens, nepostižený ničím. Když má, někdo přijde o nohu, no tak to neznamená, že se mu narodí jednonohé dítě. Sice může stát, ale vůbec to nesouvisí s tím, jestli ty rodiče... Jo? Čili jako reprodukce tady není úplně přesné slovo.
A ještě důležitější je to, že kdyby se ten život jenom reprodukoval, to znamená za jednoho zahynulého se tady objevila jedna náhrada, tak by se nic nedělo. Ale ve skutečnosti to živé je schopno jaksi se rozmnožovat. A rozmnožovat se tak daleko, dokud toto prostředí vůbec snese. A až do příchodu člověka se dá říct, že jaksi počet těch živých organismů je striktně omezen výnosností nebo výživností toho prostředí. Uvádím ten příklad, když si dáte švestky kvasit, no tak ty kvasinky pracují tak dlouho, až se sami, jo, ta břečka je hotová ve chvíli, kdy ty kvasinky umřou, zahynou, až se sami zničili. Tak do té míry je ten reprodukční tlak něco charakteristického pro všechno živé, že je schopen naplnit to prostředí až na samu mez jeho únosnosti. Tak vidíte, že a teď na tuhle tu schopnost reprodukce souvisí s tou jinou neuvěřitelnou schopností živých organismů, totiž sami sebe opravovat. To je něco, nad čím všichni jaksi konstruktéři zelenají závistí, protože to je něco, co nemohou nikdy dosáhnout. Ve sci-fi se někdy dočtete, jako autoři sci-fi většinou nejsou moc silní, třeba ve strojařině nebo v elektrotechnice, takže si představují, že když je něco vyrobeno z kvalitního materiálu, tak to bude fungovat nekonečně dlouho. Že? Přitom jakýkoliv mechanismus se vlastně nezbytně během pár let nejpozději rozsype a musí mu někdo pomoct. Takový ty mechanismy, které se pouštějí do vesmírného prostoru, aby doletěly na Mars nebo na nevím kam, tak to jsou jaksi extrémní výkony technické a přece se stane, že než tam doletí, tak se mu něco rozsype a je po ptákách. Že? Ta schopnost se sám opravovat velmi pravděpodobně podle biologů dnes souvisí s tím, že člověk se nerodí hotový, ale je počat jako vajíčko a sám sebe staví. Takže když ten živočich přijde o nějakou část těla, tak to není pro něj úplně nová situace a je schopen to jakoby dohonit, napravit. Čím jednodušší organismus, tím větší je tato schopnost. Když posečete na zahradě trávu, tak tam žádná krev neteče a během měsíce je ta tráva jako byla předtím, k vašemu zděšení. Že? Roste jako stekla a vůbec jí to nevadí. Člověk to má aspoň v tom, že když se ostříhá, tak mu ty vlasy zase narostou. Někdy, jo, tak člověk, ale a že to tedy souvisí s tím, že ten organismus od začátku jakoby buduje sám sebe. A tedy umí například také doplnit to, co mu chybí. Tak to je život. A teď uvidíme v průběhu času, že na všechny tyhle věci nějak ten lidský život a společenský život nějak navazuje. Ty rysy se tam všechny objevují, samozřejmě to neznamená, že by jaksi bakterie mohla být pro nás životním vzorem, nebo že bychom měli řídit podle toho, jak žížaly, nebo jak si představuje Richard Dawkins jako mravenci třeba. Tak to jistě tak není, ale a přesto je důležité si toho všimnout, co všechno máme v sobě, aniž bychom začali přemýšlet a mluvit, už jenom tím, že jsme se narodili. Druhý pojem podstatný, který jsem vykládal jako zvlášť důležitý, je pojem svobody.
i ten je, samozřejmě, že normální lidský život se konec konců bez jisté té svobody zas tak moc nepotřebuje. Nějakou potřebuje, kdyby byl přikován k zábradlí, tak dlouho nepřežije, že? Ale jako ta míra svobody, kterou člověk potřebuje, je různá. Nicméně, chceme-li mluvit o praktické filozofii, musíme předpokládat, že člověk svobodný je. A tady jaksi ne, tady zrovna je třeba, jaksi tady nemáme na vybrano. Kdyby nás biologové chtěli přesvědčit, že všechno jsou jenom nějaké enzymy a pepsidy, tak to nemůžeme připustit. Protože v tom okamžiku, kdybychom to připustili, tak jednak nemůžeme na nikoho žádný nárok klást, protože když někdo někoho zabije, no tak se v něm nějak něco zabublalo a on ho zabil, že? Sami u sebe nemohli bychom spolu mluvit, protože všechno, co říkáme, by byly jenom důsledky nějakých biochemických procesů, nemělo by smysl v nich hledat nějaký význam. To, že přisuzujeme řeči význam, je doklad toho, že to není pouze jaksi biologická záležitost. A tam, kde chceme mluvit o tom, že se něco má a nemá, tam musíme samozřejmě tedy předpokládat určitou míru svobody a tedy o to, jak si ji představujeme. Já jsem tady vyložil takové tři modely. Já jsem se jistou dobu zabýval otázkou, jestli se dá svoboda nějak definovat. Četl jsem desítky různých pokusů o definici. Zjistil jsem, že moc k ničemu nejsou, ale za to má smysl si ukázat ty tři jaksi modelové situace, kde můžeme mluvit o svobodě. Ta první modelová situace, vzpomenete si, klíče od bytu, čili odstranění překážek. Ta jednoduchá představa svobody vychází. Ta jednoduchá představa je, že svobodný jsem tehdy, když se zbavím nějakých zábran, překážek. To je sice pravda, ale není to všecko. Já se mohu zbavovat překážek a přece to neznamená žádnou velkou svobodu. Proto ta druhá modelová situace je situace volby a výběru. Nejde jenom o to, že se zbavím nějakých překážek, ale že mezi těmi volbami, které mám před sebou, které jsou mi přístupné, je nějaký rozdíl. Uváděl jsem jako příklad samoobsluhu. Samoobsluha nebo obchodní dům je ukázka toho, tam si zažíváme tuhle svobodu jako svobodu volby. No ale ani to ještě není všechno, neboť i v té samoobsluze si člověk připadá do jisté míry nevyužitý. Protože si může vybírat jenom z toho, co mu tam někdo připravil. A vždycky říkám, cituju svoji ženu, jak si šla koupit boty a vrátila se domů a přišla s tím, že tam žádný neměli. Že to všichni znáte. To je to omezení té svobody jako volby z předem připravených možností. A to je konec konců i jakoby omezení, kterému podléhá svoboda voliče, který má určitý počet těch hlasovacích lístků a já jsem vždycky potěšen, že tam není jenom jeden, ale že jich je tam několik a přece to cítíte jako určité omezení a málo kdy se stane, že by člověk jako rovnou hned značením si jeden z nich vytáhl. Musí trošku přebírat a pak na to dojde. Takže ta druhá modelová situace svobody je možnost vybrat si, volit mezi různými možnostmi, ale to ještě také není všechno a ta jakoby nejvyšší forma svobody je, řekněme, schopnost
sledovat cíle. Člověk nežije jenom tak, že si vybírá jako v samoobsluze, ale sám také něco dělá. O něco mu jde, něčemu se snaží vyhnout, něčeho se snaží dosáhnout a vede svůj život k nějakému účelu, k nějakému cíli. A tohle je ta oblast, která nás tady bude zvlášť zajímat. Další důležitá věc, kterou jsem se pokusil vysvětlit, je souvislost mezi svobodou a mocí. My jsme tak trošku zvyklí si představovat, že my obyčejní kmáni jsme jakž tak svobodní, ale moc má někdo jiný. Tu má vláda a prezident a děkan a policajt a nevím kdo všechno. A přehlížíme, že ji sami máme také. Je důležité si uvědomit, že každou svoji možnost, každý živý organismus má jakousi schopnost se prosadit. A já vycházím tady z té Weberovy definice moci jako schopnosti prosadit svou vůli, případně i proti vůli jiných. Strašně užitečná definice. Tohle, že jsem schopen něco prosadit, to jsem vždycky, dokud neomdlím, neumřu, neusnu, anebo se neopiju příliš. Vždycky ještě máte jakousi schopnost prosadit svou vůli. Ale pozor, ta moje schopnost prosadit svou vůli bude v očích mých blížních chápana spíš jako moje moc. A tedy něco, co je vlastně trošku ohrožuje. Když se dostanete do davu, tak se může stát, že najednou jako se trošku leknete, že ti všichni kolem vás mohou dělat ledacos, mohou chtít prosazovat svou vůli i proti vaší. A kdyby se do toho vehementně pustili, tak vás ušlapou. Ta svoboda druhých lidí je pro mě vždycky trošku riskantní. A stává se často, že jaksi veřejný hlas křičí, jako radši je zavřete do klece, i když mě zavřete taky do klece. Radši v kleci, než být ušlapaný. Ta volnost, kterou nám se nám moderní společnosti snaží dát, je dvojsečná zbraň a není to tak, že je pro každého stejně příjemná. A protože o svobodě má smysl mluvit jenom ve společenství, bavit se o tom, jestli Robinson na pustém ostrově byl nebo nebyl svobodný, je trošku prázdná diskuse, že? On sám si jistě svobodný nepřipadal. A o svobodě má smysl mluvit jenom tam, kde žijeme mezi sebou a kde tedy ta situace je vždycky konfliktní. Vždycky tam ty naše svobody na sebe všelijak narážejí a nedá se to vyřešit jenom těmi klecemi. Jak si to představuje to slavné přísloví, že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhého. To je holý nesmysl. Kdyby to tak bylo, tak tady nemůžeme takhle sedět. Že tady já jaksi intruzivně ovládám vaše svobody, vy jste tak laskaví, že sedíte a posloucháte a já vám hučím do hlavy něco a nepustím vás ke slovu. To je takové uspořádání. Ale ta o svobodě má smysl mluvit jenom tam, kde žijeme mezi lidmi a kde ty naše svobody do sebe všelijak zasahují. Střetávají se, spolupracují, inspirují se a tak dále a tak dále. No a tak a v téhle té situaci toho konfliktu je důležité si uvědomit, jak se tahle konfliktnost z té společnosti, která se nedá odstranit, která je z povahy věci,
se nicméně dá všelijak regulovat a celý společenský vývoj bychom mohli chápat jako pokus jakési zkrocení téhle nebezpečné stránky lidské svobody. Ten konflikt mezi lidmi, který tam vždycky je, může vypadat jako nepřátelství, to znamená jako postoj, kdo z koho, a ten, kdo prohraje, musí utéct nebo být zlikvidován, jak říkali nacisté. Ale dá se jaksi regulovat dobře vymyšlenými pravidly, čímž vzniká něco, čemu bychom mohli říct soupeření. Soupeření znamená konflikt, ale takový, že v něm nejde o život. Takovýhle konflikt předvádějí mnohé soupeřivé hry a je charakterizován tím, že ty dvě vůle se dostávají sice do konfliktu a přece se nemusí jedna druhé bát. No a pak je ještě třetí takový stupeň, jakési, řekněme, Freud by řekl, sublimace toho konfliktu, a to je soutěž, kdy dokonce se jaksi konflikt převede na srovnání výkonu. Obrázek takový paradigmatický je závod na 100 metrů. Závod na 100 metrů, kde každý závodník má svoji dráhu a jeden druhému do toho nesmí zasahovat. No a pak už jsme se dostali k tomu rozlišení, které také považuji za velmi důležité, a to je rozlišení na mrav, morálku a etiku. Omlouval jsem se za to, že ta terminologie tady není jasná, tahle terminologie navazuje na Paula Ricoeura, ale to rozlišení samo považuji za extrémně důležité. Mravem rozumím to, kdyby se to zjednodušilo na prostou formuli, co a jak se u nás dělá a nedělá. Jinými slovy, mrav má mnoho společného se zvykem, se společenským obyčejem, řekněme s konformitou. Zahrnuje tu oblast, kde musíme být vůči sobě do značné míry konformní. To mnohým lidem jaksi nevoní, ale připomínám ten příklad s jazykem, kde ta konformita je klíčová. Kdyby každý z nás si tu češtinu dělal po svém, tak by přestala fungovat. Přestala by být tím prostředkem sdělování, který vyžaduje, abychom ji všichni rozuměli stejně. Takže tam, kde člověk si říká, já se nenechám konformovat, tak je dobré si vždycky vzpomenout na ten příklad jazyka, kde ať chceme nebo nechceme, to nějak takhle být musí. Tak to je mrav. Jazyk sám o sobě není nic morálního, ale ani nemorálního, ale na tomhle tom základě, který máme do značné míry společný s těmi živočichy, je vrstva, která už je čistě lidská, patrně, a kterou jsem charakterizoval tím biblickým veršem nepřidáš se k většině, když dělá ničemnosti. Najednou neplatí, že máme být konformní, že máme dělat všechno tak, jako všichni ostatní, ale platí, že ne my, ale ty nebo já se nesmíme přidat většině, i kdyby to byla většina, pokud dělá nějakou ničemnost. Jinými slovy, každý z nás má rozpoznat, co je ničemnost, a i kdyby dělali všichni, tak se k ním nepřidat. To je velmi, velmi těžký nárok, mnohem složitější, taky nikdy není úplně masově rozšířen, že velká část společnosti vždycky žije v tom mravu. A tohle jsou mimořádní lidé, kteří se občas někde objeví a dokáží se nepřidat k většině, když zjistí, že to, co ta většina dělá, je hanebnost. No a konečně, a ta morálka je tedy je takhle jaksi individuálně zaměřena, většinou obsahuje zákazy, nezabiješ a tak dále. Ale a to ještě není všechno, protože, jak jsem řekl, člověk nežije proto, aby plnil příkazy, aby dodržoval pravidla, ale dodržuje pravidla, aby něčeho dosáhl.
Člověk vždycky má nějaké cíle, nějaké touhy, nějaké obavy, strachy a tak dále. Vždycky o něco mu jde. A tohle, o co mu jde, to je oblast toho, čemu jsem tady říkal, hledání lepšího a nejlepšího, kde lidé také tvoří a tak dále, kde nejsou jenom těmi konzumenti toho nabízeného bohatství. Tak to je tak jako v letem světem jakýsi přehled toho, o čem jsme tady v těch předchozích přednáškách mluvili. Příště začneme s tím výkladem tedy těch hlavních filozofických škol. Děkuji vám za pozornost. Myslím, že jsem to...